Když spácháte ten nejhorší představitelný zločin, moderní společnost vás zavře do izolace, aby vás potrestala a ochránila ostatní. Většina z nás si pod pojmem vězení představí klasické mříže spolubydlícího na celé, 3 teplá jídla denně, četba knih a občasnou procházku na vězeňském dvoře. Jenomže na naší planetě existují místa, kde slovo spravedlnost nebo lidská práva ztratilo jakýkoliv význam. Místa, která nebyla stvořena k nápravě, ale k čistému koncentrovanému utrpení. Místa, kde se lidskost rozpustila v krvi. Dnes vás vezmu na exkurzi do 3 nejhorších a nejděsivějších věznic světa. Zapomeňte na slavný Alcatraz. Ten byl proti tomuhle jenom luxusní hotel s výhledem na moře. Podíváme se do oblasti, kde dozorci už dávno rezignovali na udržování pořádku a jejich jedinou práci je ráno spočítat nová mrtvá těla. Podíváme se do mrazu, kde vás vlastní mysl zničí dřív než spoluvězni. A na samém konci vám ukážu Hýtič peklo, které bylo navrženo věci s jediným děsivým cílem – kompletně a nenávratně vymazat lidskou osobnost. Posaďte se, protože tohle bude extrémně temná jízda. Naší první zastávkou bude Afrika. Věznice Gitarama ve Rwandě. Pokud si myslíte, že tím nejhorším trestem na světě je samovazba v temné kopce, Gitarama vás okamžitě vyvede z omylu. Tady je totiž vaším největším nepřítelem a katem absolutní brutální nedostatek prostoru. Tento komplex byl v polovině minulého století původně postaveno pro pouhých 400 vězňů. Jenže realita dnešního dne je taková, že se tu tísní přes 7 000 lidí. Představte si plochu standardního fotbalového hřiště, na kterou někdo natlačí tisíce polonahých zoufalých lidí. Většina z nich nemá postel, nemá vlastní celu, nemá dokonce ani metr čtvereční, kam by si mohli na chvíli sednout. Tito lidé zde doslova celé měsíce a roky v kuse stojí. Stojí na spalujícím africkém slunci. Stojí v přívalových deštích, stojí v bahně a co je nejhorší, stojí ve vlastních výkalech a v moči, protože kanalizace tam v podstatě neexistuje. Kvůli neustálému stání v tomto toxickém prostředí plné bakterií vězňům masivně hníjí dolní končetiny. Místní lékaři, kterých tam je opravdu velmi málo, často provádějí amputace prstů nebo celých nohou přímo na špinavé zemi, bez jakýchkoliv anestetik nebo sterilních nástrojů, jenom aby zachránili aspoň pár lidských životů před otravou krve. A jak to je s jídlem? Systém dodává do věznice naprosté minimum potravin. Gitarama je celosvětově známá tím, že zde dochází k brutálnímu zvířecímu násilí kvůli jedinému kousku chleba. Pokud chcete zde přežít, musíte potlačit veškerou civilizovanost a stát se nemilosrdným predátorem. Slabí, nemocní nebo ti, kteří se nedokáží prát o své místo na zemi, tu nepřežijí ani první týden. Gitarama není nápravné zařízení. Je to lidské řeznictví pod širým nebem, kde trest smrti dostáváte každý den po malých bolestivých kapkách. Přesuneme se z rozpalené Afriky do mrazivé a nehostinné Sibiře v Rusku, kousek od hranic s Kazachstánem. Zde leží věznice s označením IK6, kterou však celý svět zná pod jedním a mnohem děsivějším neoficiálním názvem – Černý delfín. Zapomeňte na to, že by zde seděli běžní zloději aut nebo kapsáři. Za těmito zdmi jsou izolovaní i nejbrutálnější sérioví vrazi, pedofilové, kanibalové a mezinárodní teroristé. Celkem je v těchto chladných celách uvězněno přes 700 lidských monster, které mají na svědomí dohromady přibližně 3500 zmařených lidských životů. Zatímco Gitarama byla o fyzickém pekle a nedostatku místa, Černý delfín je mistrovským dílem v oblasti dokonalé psychologické likvidace člověka. Režim v tomto vězení je navržen s matematickou přesností tak, aby vás kompletně zlomil a vymazal vaše ego. Každou vteřinu vašeho dne 24 hodin denně jste pod extrémním dohledem kamer a ozbrojenou stráží.
Silná zářivková světla v celách se nikdy ani na noc nevypínají. Vězni musí spát tak, že jejich obličej je výhradně ke dveřím a je přísně zakázáno přikrýt se dekou přes hlavu. Od okamžiku, kdy v 6 ráno zazní budíček, až do 10 hodin do večera, kdy je vyhlášena večerka, si vězeň nesmí sednout ani lehnout na svou postel. Celých 16 hodin v kuse musí buď stát na nohou, nebo neustále chodit po malé cele. Jakýkoliv pohyb mimo celu je doprovázen čistým terorem. Když vás vedou po chodbě, nasadí vám na hlavu černý pytel a ohnou vás do hlubokého předklonu. A u toho vás dozorci drží za ruce, které musíte mít vysoko za zády. Tento ponižující a dezorientující způsob chůze má jediný důvod. Vězni nesmí nikdy spatřit půdorys budovy. Nesmí vědět, kde jsou a nesmí dostat sebe menší šanci naplánovat útěk nebo útok. A funguje to dokonale. Z černého delfína za celou historii ještě nikdy nikdo neutekl. Jediná cesta, jak opustit toto mrazivé vězení, vede v levné dřevěné rakvi. A nyní se podíváme na absolutní vrchol lidského inženýrství v oblasti trestání a izolace. Ve Spojených státech amerických vězeňská komunita je přezdívá Alcatraz skalických hor. Tohle je nejstřeženější a technologicky nejvyspělejší věznice s maximální ostrahou na naší planetě. Jsou tady zavření ty nejnebezpečnější lidé světa, šéfové brutálních drogových kartelů, zahraniční teroristé a tajní agenti, kteří zradili svou vlastní zemi. V této věznici vám nehrozí žádné násilí od ostatních vězňů. Zde totiž za celá léta žádného jiného vězně neuvidíte, neuslyšíte a neucítíte. Nikdy. Celý koncept ADX je totiž postaven na absolutní deprivaci a totální sociální izolaci. Vězeň zde stráví 23 hodin denně v naprosté samotě uvnitř betonové cely o rozměrech pouhých 2x3 metry. Vše uvnitř je vyrobeno z litého masivního betonu. Postel, stůl, polička i stolička. Okno je navrženo jako úzká svislá štěrbina, směřující výhradně k nebi, takže vězeň nemá šanci vidět okolní krajinu a netuší, ve které části obřího komplexu se vlastně nachází. Jakýkoliv lidský kontakt je eliminován. Jídlo je jim podáváno skrze malou tichou štěrbinu v masivních ocelových dveřích. Když má vězeň nárok na svou jedinou hodinu cvičení denně, je převeden do betonového dvora, který připomíná prázdný plavecký bazén, kde je opět úplně sám a vidí jen oblohu nad sebou. Je to dokonale legální, vědecky navržené mučení lidské mysli, které vás pohřbí zaživa v betonovém hrobě. Všechna tato 3 děsivá místa mají na konci dne jednu společnou věc. Ukazují nám, jak neuvěřitelně tenká a křehká je hranice mezi naším civilizovaným moderním světem a čistým, sofistikovaným barbarstvím. Ať už se bavíme o hníjícím středověkém pekle v Gitaramě, chladném vojenském drillu a bezmoci v ruském černém delfínu, nebo o chladokrevném technologickém tichu v americkém ADX, tato vězení plní svůj účel a více než 100%. Tato místa tady totiž nejsou od toho, aby zločince napravovala nebo jim pomáhala se vrátit zpět do společnosti, jsou tu z jediného důvodu, aby z nich systematicky pomalu a bolestivě vysála poslední zbytky lidské důstojnosti a duše. Co si o to myslíte vy? Napište mi svůj názor do komentářů, hrozně mě zajímá, kde leží vaše morální hranice. Pokud vás tohle temné video bavilo a chcete se mnou i dál objevovat nejtemnější kouty naší historie a planety, tak tady nechte like, klikněte na odběr a sdílejte toto video. Díky za vaši podporu a sledování, zůstaňte na svobodě a uvidíme se zase příští pátek. Mějte se hezky a zatím čau. Saying life is a bitch, you to die broke or you